Plýtvání potravinami není jen vyhazování jídla do koše, ale i krmení zvířat tím, co by mohli jíst lidé, říká Lymbery, ředitel organizace Compassion in World Farming. Podle Filipa by prý takovéto jídlo, které přijde na zmar, dokázalo nasytit 4 miliardy lidí na celé planetě. To je velmi hodně, to je více než půlka. V současné době nás žije na planetě Zemi nějakých 7 miliard a stále přibýváme v tom celkovém součtu. A jídlem se tedy evidentně plýtvá a stále existují oblasti, kde ho není dostatek. Právě proti tomuto bojuje organizace, která sídlí v Londýně a právě i z Velké Británie k nám přijel na návštěvu pan Lymbery. Ve své přednášce nazvané Skutečná cena levného masa se s námi podělí o své zkušenosti a zážitky z průzkumné cesty za odhalením skrytých nákladů na produkci levného masa. My ho sice kupujeme levně, ale Filip nám ukáže, kolik vlastně jsou ty více náklady, kdo je doplácí a jak tím škodíme vlastně nejenom sobě, ale celé naší planetě. Takže v tuhletu chvíli už prosím přivítejte pana Filipa Lymberyho. Please, Mr. Lymbery, come to the stage. We are very glad to have you here. Welcome to Prague. Thank you so much. Thank you. Well, good afternoon, and a pleasure to be here. Thank you so much for welcoming me here to the Czech Republic. Dobré odpoledne, jsem moc rád, že jsem tady a děkuji, že jste mě přivítali tady v České republice. And delighted to be here in Prague, and I'm feeling a little guilty. Jsem rád, že jsem tady v Praze, ale cítím se trošku provinile. I'm feeling a little guilty because after the wonderful yoga session where I think we're all feeling very relaxed and warm inside. Po té jogové, po tom zpěvu těch manter se určitě cítíme všichni velice klidní a máme takový hřejivý pocit. I'm going to talk to you about something called Farmagedon, a new book that's launched today here in the Czech Republic. Ale já s vámi budu mluvit o něčem, čemu říkám Farmagedon, a je to nová kniha, která dnes má premiéru v České republice. Farmagedon is the result of a 3-year investigation around the world where I went across Europe, the USA, China, South America and beyond. Je to výsledek 3letého zkoumání po celém světě, v Americe, v UK, v Evropě, v Číně. I wanted to find out what's really going on with our food. Chtěl jsem zjistit, co se opravdu děje s naším jídlem. After all, when you go into supermarkets, certainly where I come from in London, the meat is all packaged as fresh or country fresh or natural. Protože když jdete do supermarketu, aspoň u nás v Británii, všechno je krásně zabalené a je tam napsáno, že to je čerstvé, že to je z venkova. What I wanted to find out was what was actually behind the label. How are animals being kept? And what does it mean for our families that we're feeding? A já jsem chtěl zjistit, co za tím označením vlastně je, jak se ta zvířata chovají a co to znamená pro rodiny, které tím masem krmíme. Before I go on, I just want to show you a short 2-minute compot selection of views from those 3 years of investigation. A než budu pokračovat, chtěl bych vám ukázat jenom takový krátký výběr, takový kompot obrázků z těch 3 let našeho zkoumání. If we can show the video now, please. Jestli nám můžete pustit, prosím, video. Oh, we need some sound. Oh. Is there any sound? Oh. I just, send them the video as it was. We'll
Okay, so I hope you could imagine the really dramatic music and me swearing a lot. Doufám, že si dokážete představit tu dramatickou hudbu a to moje nadávání. Farmagedon was born out of a desire to tell people the truth about what's behind their food. Farmagedon vlastně vznikl z touhy říct lidem pravdu o tom, co se skrývá za jejich jídlem. I decided that I wanted to tell this story by teaming up with a journalist from the prestigious Sunday Times in London. A já jsem se rozhodl vyprávět tento příběh, takže jsem se dal dohromady s úžasnou novinářkou ze Sunday Times. Her name was Isabel Oakeshott. Jmenuje se Isabel Oakeshottová. And I decided to work with Isabel and go on the road with her. One, because she's a great writer, but also because she was a new mother. Vybral jsem si ji nejen proto, že je skvělá spisovatelka, ale také proto, že byla novopečená maminka. I work for a charity called Compassion in World Farming that works here in the Czech Republic, all across Europe and throughout the world, talking about farm animal welfare. Pracuji pro nadaci, pro charitu, která se jmenuje Compassion in World Farming, což je soucit ve světovém zemědělství. Máme také pobočku tady v Praze a po celé Evropě. What I wanted to do was take someone with me who had fresh eyes, who had a new perspective, and also was going to be concerned about what she was feeding to her children. Chtěl jsem se vzít někoho, kdo měl, abych tak řekl, nové oči, kdo to uvidí novýma očima, kdo to uvidí z nové perspektivy, ale také někoho, koho zajímá, čím bude krmit svou rodinu. The downside to that was that I needed to convince her pretty quickly that this was a project worth the time and investment. Ale musel jsem jí velice rychle přesvědčit, že je to projekt, který stojí za tu časovou investici. So what I did was I said to her, let's go to California. Let's go to California and let me show you some things that people never usually see. A tak jsem jí řekl, pojď se mnou do Kalifornie a já ti ukážu věci, které lidé obvykle nevidí. Of course, she had in mind celebrity and Hollywood and Los Angeles and all those things. Ona samozřejmě myslela na všechny ty celebrity a na Hollywood a podobně. What she didn't realize was as soon as we put down in the plane in LA, we got into a four-wheel drive and I took her into the heart of the agricultural industry in California. Ale neuvědomila si, že hned jak přistaneme v Los Angeles, že ji naložím do džípu a že pojedeme do zemědělské oblasti v Kalifornii. I took her to a place called Central Valley. Vzal jsem ji na místo, které se jmenuje Central Valley, centrální údolí, where so much of the produce from California comes from, be it raisins or almonds or other products. Odtud pochází spousty zemědělských produktů, ať už to jsou rozinky nebo mandle a další. And we stood amongst this massive patchwork quilt of crops, huge monocultures of single crops or plantations that seemed to go on as far as the eye could see. A my jsme stáli na těch polích, na kterých byla vždycky jenom jedna plodina, bylo to jako takový patchwork, taková ta sešívaná deka a táhlo se to daleko, až kam oko dohlédlo.
we stood amongst this industrial agriculture. We stood amongst the almond groves, the almond trees. And I said to Isabel, listen, just listen. Stáli jsme tam v těch sadech zemědělských, kde byly vyrovnané ty stromy mandloňové a já jsem jí říkal, poslouchej, jenom poslouchej. And you know what we heard? Nothing. A víte, co jsme slyšeli? Nic. Not the chirp of a bird or the buzz of a bee. They had all gone. Ani zabzučení včely, ani zapípání ptáka. Všechno bylo pryč. What we did hear in the distance was the low thud of a helicopter that was pesticide spraying nature into oblivion. Jenom někde vzadu jsme slyšeli takovéto temné dunění helikoptéry, která lítala nad těmi sady a stříkala tam pesticidy. It was all part of a daily assault on the landscape, be it from aircraft or landcraft, funny-looking machines, or people in protective suits, a daily chemical assault on the landscape. Byla to součást každodenního útoku na krajinu, ať už ze vzduchu nebo ze země, toho chemického útoku, který prováděli lidé v ochranných oblecích. And then we took to the air. We looked down on this huge patchwork quilt from a tiny little plane that felt like the wings were strapped to our backs. It was that small. Potom jsme se na to šli podívat ze vzduchu. Nastoupili jsme do maličkého letadla. Bylo tak malé, že nám připadalo, že má křídla přidělaná k našim zádům. Bylo to opravdu maličké. A letěli jsme nad těmi jednotlivými poli. And every now and again, in this patchwork quilt, what we saw were like what looked like vicious scars on the landscape. A jak jsme tak letěli nad tou sešívanou dekou, aspoň to tak vypadalo, tak vždycky jsme tu a tam náhle uviděli něco, co vypadalo jako taková příšerná jizva. Those were mega dairies, up to 12,000 cows standing in a single muddy paddock, not a blade of grass in sight. A to byly mega kravíny. Bylo tam až 12 000 krav v každém tom mega kravíně. I said to Isabel, this is the kind of US-style agriculture, mega farming, that some see as the future for us here in Europe. A já jsem Izabel řekl, tohle je ten americký styl těch mega kravínů a spousta lidí to vidí také jako naši budoucnost, myslím tím nás v Evropě. I said, this is what some say is the future. Říkal jsem, někteří lidé tohle vidí jako naši budoucnost. She turned to me and said, Philip, this doesn't look like the future. This looks more like Farmagedon. A ona se ke mně otočila a říkala, Filipe, tohle nevypadá jako budoucnost. To vypadá spíš jako Farmagedon. And it's all part of a drive to produce more and more food from a chemical-driven agriculture which puts animals into cages and confinement. Je to součástí zemědělství, které je poháněno chemií a které zavírá zvířata, bere je z venkovního prostředí a zavírá je do uzavřených prostor. And in the equation, nature gets swept away. A v této rovnici je příroda totálně odstraněna. But it doesn't have to be like this. Ale nemusí to tak být. There are alternatives. Jsou určité alternativy. And actually, one of the reasons why we're told we need factory farming, certainly the US industry tells us we need factory farming to feed the world. Často slýcháme, a zvláště v Americe se to hodně říká, že potřebujeme ty průmyslové velkochovy, průmyslové zemědělství, abychom nakrmili svět. But actually this factory farming makes it harder to feed the world, as we'll see in a little while. Ale to, co dělá průmyslové zemědělství, za použití průmyslového zemědělství je těžší svět nakrmit, jak uvidíme ještě později. A far better way of feeding the world is by farming with nature instead of against her. Daleko lepší způsob je hospodařit s přírodou, ne proti přírodě. Having farm animals roaming the land out in the fields. Mnohem lepší je, když zvířata jsou na polích a na pastvinách. And letting the natural balance of life
protect crops rather than using chemicals. A když naše plodiny ochraňuje přirozená rovnováha, je to lepší, než když je chráníme chemií. The USA was just one of the places we went. And at the end of the trip, I thought, great, job done. Isabel gets it. She gets that this US-style mega farming is like Farmagedon. Spojené státy byly jenom jedním z míst, které jsme navštívili a na konci tohohle výletu jsem si říkal, fajn, je to dobrý, Izabela to pochopila, už pochopila, co je to Farmagedon. But actually, the job had only just started. We had a whole host of other countries that we needed to go to. Ale naše práce vlastně jenom začala. Měli jsme před sebou mnoho a mnoho dalších zemí, které bylo potřeba navštívit. The next place I want to take you to is where I took her to, which is South America and Argentina. Další místo, o kterém chci vyprávět, je místo, kam jsem i Izabelu vzal. Byla to Jižní Amerika a Argentina. Picture the scene. Představte si tu scénu. We're standing in the world famous La Pampas. Stojíme na slavných pampách, La Pampas. Under a romantic South American sunset. Pod romantickým jihoamerickým západem slunce. And we're watching gauchos, South American cowboys, swinging lassos above their heads. A díváme se na gauči, jihoamerické kouboje, který mávají tím lasem nad hlavou, točí lasem. Well done. Every now and again, the lasso would reach out and would pick its target, and down would come a calf. Duff. Každou chvíli to laso vyletělo, doletělo do cíle a oni chytili tele. And I said to Isabel, this looks from a distance like a sun-dance. Z dálky to vypadá jako takový sluneční tanec. And we surmised that this was probably a sun dance that's been going on the rich grassy plains of La Pampas for hundreds of years. A vypadalo to jako takový sluneční tanec, o kterém jsme si říkali, že probíhá na těch pampách plných trávy už po stovky let. But what we were actually watching Ale my jsme ve skutečnosti sledovali, were cowboys bringing calves down on a feedlot where there were 4,000 cattle standing in one confined place. Sledovali jsme, jak ti kovbojové chytají ta telata a zavírají je do velkovýkrmen, kde byly třeba 4,000 krav na jednom uzavřeném prostoru. The grasslands, the famous La Pampas grasslands in that area had been plowed up. Všechny ty slavné pampy plné trávy byly rozorány. The land had been planted with soya beans. A zasadila se tam soja. And the cattle were put into confinement because the grass had gone. Krávy byly zavřené dovnitř do kravínu, protože tráva byla pryč. Now, you would think, wouldn't you, that the soya was being grown to feed those cattle now in confinement. Asi byste si mysleli, že ta soja tam byla proto, aby se krmily ty krávy v těch kravínech. But actually, that soya is destined to feed factory farmed animals in Europe, here in the Czech Republic and other places too. Ale tahle soja je určena ke krmení zvířat ve velkochovech v Evropě, včetně České republiky. And it's just one of those hidden consequences that you don't see on the packet. A to je jeden z těch skrytých následků, které nevidíme, nemáme to napsané na těch cedulích, na těch balíčkách masa. The factory farmed animals in Europe, be they chickens kept in crowded conditions or in tiny cages, or pigs where they can't turn around, or cattle, they're often fed on the soya from these Argentinian plains. Spousta zvířat v průmyslových velkochovech, ať už to jsou kořata nebo prasata, která jsou zavřená v malých klecích, kde se nemohou ani otočit, jsou krmena sojou právě z Argentiny, z těch velkých plání. The interesting thing here is that all of this makes no sense whatsoever. Zajímavé je, že tohle vůbec nedává smysl.
when we take farm animals off the land, put them in confinement and feed grain to those animals, the actual quality of the food diminishes. Když odvedeme krávy z pastvin a zavřeme je do kravínů a krmíme je něčím jiným, tak kvalita našeho jídla je potom nižší. Compared to free-range chicken or pasture-fed beef, the factory farmed equivalent will have up to twice the levels of saturated fat. Když srovnáme kuřata z volného výběhu nebo krávy hovězí z krav pasoucích se na trávě, tak ta zvířata z těch kravínů uzavřených mají 2x vyšší úroveň nasycených tuků. Food from confined animals will be lower in other health-giving nutrients, such as omega-3s, vitamins, and so on. A i další živiny v tomto mase zvířat průmyslově chovaných jsou nižší. Jedná se o omega-3, tuky a další živiny. But the other thing that's going on here is we as a world, we as a global population are being sold the myth that we need to produce more food to feed the world. Ale další věc je ta, že neustále slyšíme ten mýtus, že potřebujeme takto chovat zvířata, abychom nakrmili svět. The truth is, we absolutely don't. We live in a world of absolute abundance when it comes to food. Ale není to vůbec pravda. Žijeme ve světě nadbytku, obrovské hojnosti, pokud se týká jídla. We have 7 billion people on the planet now, yes, and we will have 10 billion in the coming decades. Máme dnes na planetě 7 miliard lidí, ano, a v následujících 10 letech to bude 10 miliard. But right now, here and now, globally we produce enough food to feed 16 billion people. Ale v tuhle chvíli po celém světě produkujeme tolik jídla, že bychom mohli nakrmit 16 miliard lidí. If only we didn't waste so much of it. Kdybychom tím tolik neplýtvali. We waste more than half. My vyplýtváme víc než polovinu. We waste it in our homes, we waste it in the supermarkets and restaurants. Plýtváme jídlem doma, v obchodech, v restauracích. But the single biggest form of food waste on the planet is ale největší způsob plýtvání jídla na planetě feeding human edible crops, be it cereals or soya, to factory farmed animals. Největší plýtvání je, když krmíme zvířata ve velkochovech jídlem, ať už jsou to obiloviny nebo soja, které mohou konzumovat lidé. 40% of the entire global harvest of the world is fed to factory farmed animals. 40% celosvětové sklizně je skrmeno zvířatům ve velkochovech. Who waste the vast majority of it, whether that be calories or protein. Většina toho, ať už mluvíme o bílkovinách nebo kaloriích, je vyplýtvána. That's the real reason. That's the real reason why people are going hungry. A to je ten hlavní důvod, proč lidé hladoví. And we're told that we need GM, we need genetically modified crops because we need to produce even more food. A také slýcháme, že potřebujeme geneticky modifikované potraviny, protože potřebujeme víc a víc jídla. But the reality is that genetically modified crops are feeding factory farms, not people. Ale skutečnost je taková, že plodiny z geneticky modifikované plodiny jsou používány ke krmení zvířat, nikoliv lidí. So in Farmagedon, in my book, what I show is that factory farming is probably the biggest problem in our global food system. Takže já ve své knize ukazuji, že v globálním systému potravinovém je průmyslový velkochov zvířat tím největším problémem. And the solution is ending it. A řešení je ukončit to. Because no good comes from factory farming. Protože z průmyslového zemědělství nepochází nic dobrého. Another place I went to on the journey of discovery, if you like, was Peru. Další místo, kam jsme jeli na své objevovací cestě, bylo Peru.
Now, I'm a wildlife enthusiast and have been since I was a small child. Mě už od malička zajímá divoká příroda. And Peru is one of the most biodiverse countries on the planet. A Peru je jedna ze zemí na planetě, která má největší biodiverzitu. So I was absolutely thrilled to get the chance to go there and see for myself some of the wonderful wildlife that they have in that country. Takže jsem byl nadšen, že se tam dostanu a že sám uvidím na vlastní oči tu nádhernou přírodu, kterou tam mají. I'd heard about these seabird islands, these guano islands, Slyšel jsem o ostrovech Guano, které jsou plné mořských ptáků, where they have so many seabirds that if you walk out onto these islands, the sky turns black. Slyšel jsem, že tam mají tolik ptáků, že když na ty ostrovy vkročíte, ty ptáci vzlétnou a celé nebe zčerná. There were so many seabirds that they used to put so much muck down, that's what guano is, seabird muck, that the Peruvians used to mine it and send it to Britain as fertilizer for the fields. Bylo tam tolik ptáků, že lidé z Peru těžili jejich uschlý trus a posílali to do Británie, kde se to používalo jako hnojivo. So I couldn't wait to see this for myself, an absolute nature spectacular. A já jsem se strašně těšil, že toto nádherné přírodní divadlo uvidím na vlastní oči. So I got in a boat and on the way we had dolphins bow riding. We had wonderful birds flying by our heads. Jeli jsme tam na lodi a podél lodi nás provázeli delfíni a nad námi létali ptáci. And I saw in the water what looks like a grizzly bear with whiskers swimming in the water. It was actually turned out to be a sea lion. A viděl jsem ve vodě zvíře, které vypadalo jako medvěd grizzly, který měl velké fousy. Ukázalo se, že to byl lachtan. And then we got to these islands. A potom jsme dopluli na tyto ostrovy. It was the moment I'd been waiting for. To byl okamžik, na který jsem čekal. And the wardens there, the nature wardens, had given me permission to walk out on those islands. A byli tam hlídači té přírody a já jsem od nich dostal povolení, že se můžu po těch ostrovech projít. And as I did so, do you know how I felt? A když jsem to udělal, víte, jak jsem se cítil? I felt heartbroken. Měl jsem zlomené srdce. I felt heartbroken because there were virtually no birds left. Měl jsem zlomené srdce, protože už tam nezůstali skoro žádní ptáci. The islands were like great big deserts sitting in the sea. Ty ostrovy byly jako takové pouštní kopce, které prostě byly v moři. What had happened is, in the last 50 years, the food that the seabirds relied upon have been taken out, overfished. Posledních 15 let docházelo k tomu, že potrava, na které jsou ty ptáci závislí, byla vylovena z moře, protože oni jedí malé ryby. Now that word overfished is a word that's also, I believe, overdone. Říká se tomu přelovení, prostě je to něco, čeho je příliš. Toho lovu bylo příliš. It's a word that's often used to paper over what's really happening. It's a word that's often used to paper over, to cover over what's really happening. Je to slovo, kterým se často přikrývá to, co se opravdu stalo. And what's really happening off the coast of Peru is that vast quantities of anchovies are being fished out of the ocean and ground down to feed factory farmed animals. A v Peru dochází k tomu, že se loví obrovské množství ančoviček a ty ančovičky se suší a melou se a potom si jim skrmuje zvířatům v průmyslových velkochovech. And those factory farmed animals are often here in Europe. A často se to vozí i sem do Evropy na krmení. So if you're out buying a cheap chicken in future and it tastes a little bit fishy, now you'll know why. Takže když si budete příště kupovat levné kuře a budete mít pocit, že to chutná trošku divně, trošku jako ryba, tak víte proč. The fact is that about 25% of the entire global fish catch is used to feed farm animals. Skutečnost je taková,
že 25% ryb ulovených v oceánech se skrmuje dobytku v průmyslových velkochovech. And it makes no sense at all because Nedává to vůbec žádný smysl. if we feed the fish, the wild fish, to intensively farmed salmon or trout, Protože když chytáme divoké ryby a krmíme s tím lososy nebo pstruhy na farmách, it takes up to 5 tons of wild fish to make 1 ton of farmed fish. potřebujete asi tak 5 tun těch divokých ryb, abyste vyprodukovali 1 tunu těch ryb z farmy. And this is all in a world where there is so much overfishing, we're likely to see the end of commercial fishing before the middle of the century. A přitom je to celé ve světě, kde jsou oceány tak přelovené, že pravděpodobně průmyslové rybaření bude muset skončit do poloviny století. But the good news is it doesn't have to be like this. We don't have to destroy our environment. Ale dobrá zpráva je, že to tak nemusí být. My se nemusíme zničit životní prostředí, In order to produce more food, abychom vyprodukovali více jídla, simply so that we can waste more. nebo abychom mohli více plýtvat. To me, there's a common sense solution. Podle mě to má řešení, takové zdravé selské řešení. The common sense solution is supporting those who produce food in harmony with nature. A to řešení je podporovat ty, kteří vyrábějí jídlo ve spolupráci v rovnováze s přírodou. That may involve eating less and better meat. Může to znamenat jíst méně, ale kvalitnějšího masa. Reducing overall meat consumption helps to take the pressure off of our hard-pressed natural system. Když budeme jíst méně masa, tak nebudeme tolik tlačit na naše životní prostředí. And in so doing, it also helps to rebalance diets that certainly in the Western world are consuming too much meat and dairy products. A když to uděláme, tak také si vylepšíme stravu, protože na západě konzumuje příliš mnoho masa a mléčných výrobků. And the great news is that if we let the farm animals back out onto the land and restore their ecological niche, A když vrátíme zvířata zase na pole a na louky, tam, kam patří v rámci své ekologické niky, then the animals are happier and the food that's produced at the end of the day is a better quality. ta zvířata budou šťastnější a také to jídlo, které tím bude vyrobeno, bude daleko lepší kvality. If we put animals back out into the landscape, onto pastures, Když vrátíme zvířata do krajiny a na pastviny, the most amazing things can happen. budou se dít úžasné věci. Farm animals can start expressing their nature. Zvířata začnou vyjadřovat svoji podstatu, svoji přirozenost. They can run, they can jump, they can flap their wings. Mohou běhat a skákat a mávat křídly. They can roll in the dust. They can feel the grass under their feet, and if they're pigs, they can wallow in the mud. Mohou cítit prach pod křídly, mohou cítit trávu pod svýma nohama, pokud jsou to prasata, tak se mohou válet v blátě. The wonderful thing that happens when you let animals out to enjoy fresh air and sunshine Krásná věc, ke které dojde, když vypustíte zvířata ven na čerstvý vzduch a na slunce, is that those farm animals can have that wonderful experience, the joy of living. tak oni mohou zažít tu krásnou zkušenost, tu radost ze života. What also happens is fantastic things start to happen in the landscape. Ale úžasné věci se také začnou dít s krajinou. Because we move away from a chemical culture, Protože opustíme tu kulturu chemie, we start to promote trees coming back and wild flowers onto the landscape. začneme podporovat růst stromů a divokých květin v přírodě. And in so doing, we get wildflowers, their seeds, and we get insects. A budeme mít více krásných květin, jejich rostlin, budeme mít hmyz. And the great thing there is that also because grass is so deep-rooted
it helps to hold water in like a sponge. A protože tráva má hluboké kořeny, tak potom zadržuje vodu jako houba. It stops soil and pollution washing away into our rivers. A bude bránit tomu, aby se půda a různé chemikálie odplavovaly do našich řek. The land comes back to life and so too do our rivers. Ožije nejenom půda, ale také naše řeky. The great thing about putting animals back on the land is it takes the pressure off hard-pressed forests. A také se zmenší tlak na lesy. Factory farming puts great pressure on forests because it continues to grow, it continues to expand and causing the loss of forests. Protože průmyslové zemědělství přivádí pod tlak lesy, protože tím, jak se stále rozšiřuje, tak se lesy musí kácet. But putting animals back on the land takes the pressure off those forests. Takže když vypustíme zase zvířata zpátky do přírody, ten tlak bude menší. So the trees can do amazing things. Protože stromy dokážou dělat úžasné věci. What they can do is they can take carbon out of the atmosphere. Jsou schopné vázat uhlík z atmosféry. And they can give us something very simple but very special too. A jsou schopné nám dávat něco velmi jednoduchého, ale velice cenného. They give us the oxygen we need to breathe. Dávají nám kyslík, který potřebujeme k dýchání. You see, I believe that ending factory farming is not only something which is desirable. Jsem přesvědčen o tom, že zamezit průmyslovému zemědělství není jenom něco, co si přejeme, But it's essential. ale je to podstatné. It's essential because in that way we give animals back that joy of living. Je to naprosto zásadní, protože tímto způsobem vrátíme zvířatům radost ze života. It's essential because it protects the environment that we all need. Je to naprosto zásadní, protože to chrání životní prostředí, které my všichni potřebujeme. Ending factory farming is essential because it stops huge amounts of food being wasted. Ukončit průmyslové zemědělství je naprosto zásadní, protože to zabrání plýtvání, obrovskému plýtvání jídlem. Ending factory farming is essential because it helps promote better food for all of us. A je to také velice důležité, protože tím podpoříme dostatek kvalitního jídla pro všechny. And the really special thing about ending factory farming is A opravdu důležitá věc týkající se ukončení průmyslového zemědělství, that it will avert Farmagedon and give a real, truly special legacy for us to leave for our children. bude to, že to odvrátí Armagedon a zanechá to úžasné dědictví, úžasný odkaz pro naše děti. Thank you so much. Děkuji vám mnohokrát. Thank you so much, and thank you so much for all of your interpretation and bearing with me. Děkuji vám mnohokrát a děkuji za překlad. I'd really like to spend just a few moments now hearing from you and hearing your questions and thoughts, please. Rád bych teď strávil několik okamžiků s vámi a rád bych slyšel, pokud máte nějaké otázky nebo myšlenky. Please. David. Yes. Dobrý den. Já mám takovou otázku. Z toho, co tu zaznělo, je patrné, že pokud jsem poslouchal správně, tak například kuřata jsou krmena nějakou opět masokostní moučkou z ryb tentokrát. A to znamená, že bíložraví zvířata jsou krmený masem. Víme, co to udělalo s krávama, nechvalně známá nemoc šílených krav. A co se vlastně pak mohlo přenést na člověka? Hrozí i tady něco takového tedy v rámci Farmagedonu? Okay. Thank you. That's a really good question, David. Thank you so much. To je opravdu skvělá otázka, Davide, děkujeme. Fish meal tends to be fed to, so ground up fish tends to be fed to fish, chickens and pigs.
Ta rybí moučka, to jsou ty rozemleté malé rybičky, se často s tím se skrmuje rybám, kuřatům a prasatům. And you're absolutely right. Historically, when we've treated natural herbivores, cattle, Máte naprosto pravdu. Historicky, když jsme trávožrouty, bíložravce krmili rybami nebo masem, like carnivores, by feeding them animal remains, je to jako když také jsme krmili masožravce zbytky zvířat. that has brought about a big problem with BSE. Vznikly z toho velké problémy, jako třeba nemoc šílených krav. And so bovine spongiform encephalopathy, you don't need to translate that. It's the same in any language, I think. I don't know that fish meal is fed to ruminants in Europe. Nevím, jestli se ta rybí moučka skrmuje taky krávám. But what we can see is that feeding fish to fish, chickens or pigs Ale vidíme, že když se skrmují ryby rybám, prasatům a kuřatům, has a huge impact on the environment. má to obrovský vliv na životní prostředí. And ultimately, like BSE, that environmental impact will come back to haunt us. A samozřejmě tohle, co děláme tomu životnímu prostředí, se vrátí. To se nám všechno vrátí. Stejně jako se nám to vrátilo třeba s tou nemocí šílených krav. And your question puts me in mind of an enlightened rancher that I met in the USA last year. Ta otázka mi připomíná jednoho osvíceného rančera, s kterým jsem se setkal ve Spojených státech minulý rok. He said to me that we need to take care of the little guys. The small guys. On mi řekl, že se musíme starat o ty malé farmáře, nebo o ty malé. And by the little guys, he meant the birds and the bees. Tak and nemyslel the fish. farmáře, myslel tím ta malá zvířátka, ptáčky, včely, rybičky. Without the little guys, he said to me, we're done. Protože bez těch malých jsme skončili. So it's very much that whole interconnectedness of life. Protože celý život je navzájem velice silně propojen. Thank you so much for your question. Děkuji za otázku. Please. Chtěl jsem moc poděkovat za tu přednášku, velmi inspirativní. Chtěl jsem jenom říct jednu věc. Filip řekl A, neřekl to B, to znamená, jakým způsobem ten Farmagedon zastavit. Z mýho pohledu je jediná šance je přestat ty produkty kupovat a jenom to on možná neví, zhruba 1/10 našeho zemědělství je přímo nebo nepřímo kontrolována naším ministrem financí, takže je to o malinko složitější u nás. Yeah, well, I think great question, thank you. Skvělá otázka zase, děkuji. Averting Farmagedon is as common sense as buying meat, milk and eggs from pasture-fed, free-range or organic. Jak můžeme zastavit Farmagedon? Myslím, že je to celkem logické, že budeme kupovat maso, mléko, vajíčka z biofarem. Avoiding over-consuming too much meat. Taky jich nebudeme konzumovat příliš mnoho. And eating more plants. A budeme jíst více rostlinné stravy. So avoiding factory farm produce, I think, is the big message. Ale myslím, že důležité je vyhnout se produktům z průmyslově chovaných zvířat, případně z pěstovaných rostlin. And buying food from the multitude of different alternatives that exist. Many of them are showcased in this hall. A je potřeba nakupovat jídlo z alternativních zdrojů. Mnohé z nich jste jistě tady se s nimi seznámili tady v těch halách. Thank you. Děkuji. Ještě jenom jedna taková malinká poznámka, trošku mě mrzí, já jsem tady měl v pátek přednášku taky a cítím se docela smutně, že tady na té přednášce je méně lidí než na té mojí, protože tady ta je pro lidi důležitější. To je asi všechno. Bless you. Thank you. Just one idea that's not question, therefore I'm talking in English. Sorry for someone who doesn't understand, but I do believe we are not in such a horrible situation as in America. We definitely have quite a lot of small farmers
who do their own production from themselves, and maybe their overproduction is sold to us who doesn't have such a opportunity. Chtěla bych jen říct, že se domnívám, že u nás ta situace není tak strašná jako v Americe, že tady máme spoustu malých farem, které hospodaří a které přebytky prodávají nám. And that's I am proud of at the moment. Já jsem na to velmi hrdá v tuhle chvíli. And other thing which you mentioned about eating more plants, in case of soya, what we have read, maybe it's not true, 90% of production, worldwide production is GM. And isn't it even worse if people eating it directly, such a production? A pokud jde o konzumaci soji, často slýcháme, že je geneticky modifikovaná. Chci se zeptat, jestli to není daleko horší, když lidé konzumují přímo to geneticky modifikované jídlo, než když to projde tou krávou. Two great questions there. Thank you. Dvě skvělé otázky, děkuji. The answer to the first is absolutely to support the small farmers, the nature farmers, the organic farmers here in the Czech Republic and Europe. První je, ano, je to velice důležité podporovat ty malé a biofarmy v České republice a v Evropě. You're absolutely right. Things are not as bad in Europe as they are in America. A máte naprostou pravdu. Tady v Evropě to není tak strašné jako v Americe. The reason why I wrote this book was that in 2010 there was a big push for US-style mega dairies to come into Europe. Jeden z důvodů, proč jsem tu knihu napsal, byl také ten, že v roce 2010 byl velký tlak na to, aby se zavedly ty mega kravíny nebo mega průmyslové farmy také v Evropě. And I felt I needed to get the message out that would be a really bad thing if we let that happen. A já jsem cítil, že je potřeba říct lidem, že to by bylo opravdu špatné, kdyby jsme tohle dovolili. So things are not so bad, but you know we still have a lot of factory farms. Tak není to tu tak špatné jako v Americe, ale máme tu hodně průmyslových chovů. So the first thing is to stop things getting worse. Takže první věc je zabránit tomu, aby se to zhoršovalo. And then to get the word out that ending factory farming would be a beautiful thing. A potom předávat ten vzkaz, že ukončit průmyslové zemědělství by byla úžasná věc. And I loved your second question about the GM soya. A ta druhá otázka o geneticky modifikované soje, ta se mi také moc líbila. What I think is really important for us to understand is that soya is a wonder food. Je důležité, aby jsme si uvědomili, že soja je opravdu zázračné jídlo. It's very high in protein, very nutritious. Je velice výživná, má spoustu bílkovin. But given that so much of it is GM, what would be my advice? Ale vzhledem k tomu, že víme, že spousta sojí je geneticky modifikované, jaká je moje rada? My advice would be to look for organic soya. Hledejte biosoju, organickou soju. Preferably that's locally grown. Nejlépe takovou, která byla vypěstována místně, lokálně. This morning I was in Milan, and I know in Italy they grow plenty of local soya. Dnes ráno jsem byl v Miláně a vím, že v Itálii se pěstuje hodně soji. A lot of soya being grown, I think, around the Danube and Romania. So I think there are some real good options. Soja se pěstuje podél Dunaje v Rumunsku. Myslím, že jsou tady opravdu dobré možnosti. But then we hear about the deforested plains of South America. Ale potom jsme slyšeli o těch odlesněných pláních Jižní Ameriky. And much of that happening to grow soya. A to se často děje k tomu, aby se pěstovala soja. The reason why that is happening is because that soya is being fed to farm animals. Takže se odlesňuje Jižní Amerika, pěstuje se tam soja a krmí se s tím zvířata ve velkochovech. In the most hugely wasteful system. A ten systém obrovsky plýtvá. So avoiding factory farming, for people that want to eat soya directly, look for organic and preferably locally grown. That's what I do. Takže já bych udělal to, nebo já dělám to, že se soustředím na soju, která je pěstovaná lokálně a pokud možno bio, organicky. Thank you for your questions. Děkuju.
Anyone else, please? Dobrý den, já bych se chtěl zeptat, jestli máte nějaká data ohledně srovnání klasického, třeba organického zemědělství a toho velkochovného, protože určitě tam je významně jiná klimatická stopa. To je první věc. Jaký je rozdíl mezi tou klimatickou stopou? I would like to ask if you've got any data comparing the organic farming and the industrial farming as far as the climate goes. There was some climatic traces. Okay, no, that's quite a complex question and one that I don't have the data for your specific question in mind. Je to poměrně složitá otázka a ta data nemám konkrétně v hlavě. But to answer it more broadly, Ale mohu vám dát obecnější odpověď. I think we overlook two things. Je potřeba podívat se na dvě věci. One is the power of pasture to sequester carbon, to absorb carbon. Jedna je to, že pastviny jsou schopné absorbovat uhlík. And the other is that factory farming encourages more meat consumption. A druhá je ta, že průmyslové velkochovy podporují větší konzumaci masa. And high levels of meat consumption are very climate unfriendly. A vysoká konzumace masa je velmi nepřátelská k přírodnímu prostředí a ke klimatu. And the truth of the matter is that we as a global society will need to reduce meat consumption by half by the middle of the century. A pravda je taková, že do poloviny století globálně musíme snížit konzumaci masa tak na polovinu. If we are to avoid catastrophic climate change. Pokud se chceme vyhnout katastrofickým změnám klimatu. Because food alone, driven by overconsumption of meat, food alone will get us to 2 degrees climate change on its own if we don't change. Protože když něco neuděláme, tak samotná konzumace, obrovská konzumace masa zvedne teplotu o 2 stupně. So what I'm arguing for is that we move to a balanced food system that is about feeding people, protecting the environment and giving animals the joy of life. A já tedy tvrdím, že se musíme přesunout k rovnovážnějšímu systému, který nakrmí lidi, dá zvířatům radost ze života a udrží náš ekosystém. And that, I believe, will help to stave off mass extinctions, which are the subject of my next book. A také doufám, že to pomůže zamezit masovému vymírání druhů a to je téma mé další knihy. Thank you so much. Děkuji. Já tady si můžu ještě jednu nebo dvě otázky. Spíš to první je konstatování. Zastavení Farmagedonu, to je jasně zastavení Farmagedonu, že je jasná věc, že to musíme udělat. Nicméně zatím jsou skrytý korporace. Jo? Ne ani tak Babiš a tak dále. To je všechno držený prostě korporacema a jejich politikou a navázání na GMO. Takže to je ten základ problému. A návrat. That's absolutely, I think that's a big problem, that big agriculture, big corporations are driving a food system for profit. Ano, samozřejmě, to je obrovský problém, že ty velikánské korporace prostě tlačí na zisk. Driving a food system for profit rather than feeding people. Jim nejde o to nakrmit lidi, jim jde o peníze. That is why they would rather we produce more. Takže oni by opravdu byli radši, kdybychom produkovali stále víc a víc. And waste more. A také stále víc plýtvali. Because that way the bank balance gets more. Protože tím také oni budou mít víc a víc peněz. So we can fight back against that and we can fight back with fantastic food. Ale my můžeme proti tomu bojovat. Můžeme mít skvělé jídlo, that helps bring back the life to our countryside které pomůže přivést život zpátky do naší krajiny. and gives farm animals a decent life too. A také to umožní hospodářským zvířatům, aby měli pěkný život. And that's about pasture-fed, free range, organic. To znamená bio, na pastvinách, ve volném výběhu zvířata chovaná.
pasture-fed, free-range, organic meat, milk and eggs, and more plants too. Maso, mléko, vajíčka a také víc rostlinné stravy. Thank you for your question. Děkuju. And I should say that after this event, there will be copies of Farmagedon on sale. Chci vám říct, že kopie této knihy bude tady po skončení na prodej. All the royalties, I should say, go to the charity Compassion in World Farming to fight factory farming. Všechny zisky z toho jdou naší charitativní organizaci Compassion in World Farming. Any further questions at this point, just before we wrap up? Ještě někdo má otázku? Please. Jak se vyrovnává pán se sociálním tlakem na to, že třeba navštěvovat restaurace, jak když rodina třeba tomu nevěří tolik jako vy, jak se vyrovnává pán s tlakem tohohle typu? Aha. Okay, what a great question. Také úžasná otázka. Well, I think this is something which I don't know how to answer that really, in that Úplně si nejsem jistý, jak na to mám odpovědět. sometimes it's awkward. Někde je to opravdu nepříjemné. But I guess as having worked in this area and having made a dietary choice different to many other people 35 years ago, Ale protože pracuji v téhle oblasti a protože jsem se rozhodl stravovat se jinak než spousta dalších lidí už před 35 lety, I've just gotten used to it. And prostě jsem si na to zvykl. And I've gotten used to going into a restaurant and having one choice. A jsem zvyklý chodit do restaurace a mít na výběr jenom jedno jídlo. And but I think it's getting easier, and there are some fantastic restaurants here in Prague. Ale myslím, že je to čím dál snazší. V Praze jsou například úžasné restaurace. And I think that also changing the language, if we're talking about vegetarianism or veganism, I would avoid those words and talk about plant-based meals. A také si myslím, že je důležité změnit způsob, jakým o tom mluvíme. Když mluvíme o vegetariánství nebo veganství, spíš bych používal výraz strava založená na rostlinách. So I don't know if I've answered your question at all, but it can be very difficult. But one just has to be sure in one's belief and continue despite the initial social awkwardness. People get used to you, and then they come round. Nevím, jestli jsem úplně odpověděl na vaši otázku, ale pokud si budete jistá v kramflecích a budete v tom pokračovat, tak lidé si na to zvyknou. Thank you for your question. Já jsem se chtěla zeptat, jestli si pán nemyslí, že by bylo dobré, kdyby třeba stát přispíval nějakým způsobem těm chovům větším, aby pro běžní lidi bylo tohleto stravování stejně finančně dostupný, vlastně jako strava z těch velkochovů. Protože dneska tam v tom rozdíly jsou podstatně velký, že jsme kolik stojí biopotraviny a kolik vlastně stojí ty potraviny z těch běžných konvenčních chovů, z velkochovů. I think that would be absolutely the best. Myslím, že by to bylo to nejlepší, co by mohl udělat. And more than that, we are running a campaign now for the common agricultural policy to be reformed. A my teďka máme kampaň na reformu zemědělské politiky. And our message is that we need to move away from focusing on agriculture. A naše politika je taková, že se nesmíme nadále soustředit na zemědělství. I mean, after all, why pay farmers public money for farming or owning land? Proč bychom konec konců měli dotovat farmáře za to, že farmaří? Why would you do that? Proč? Proč bychom to měli dělat? I think the real way forward is to have a common food policy. Myslím, že je důležité, aby byla společná potravinová politika. Which puts healthy, nutritious food at the heart of our society. Která dá do centra zájmu naší společnosti výživné a zdravé jídlo. And make the subsidies
go towards producing that healthy, nutritious, environmentally friendly food. A ty dotace by měly jít na produkci toho zdravého, výživného a k životnímu prostředí přátelského jídla. Rather than, as it does at the moment, supporting the expansion of industrial farming. Místo, aby se neustále podporovalo rozšiřování toho průmyslového zemědělství, jako je to dnes. So I agree with you 100%. Takže 100% souhlasím, Governments need to roll up their sleeves and get involved. že vlády si musí vrhnout rukávy a pustit se do toho. They need to chart a course for an end to factory farming. A musí nastavit kurz směřující k ukončení průmyslových velkochovů. And that involves only giving public money to those who farm in the right way and produce healthy, nutritious food that is good for the environment, good for animals and good for people. A měly by ty vlády dávat opravdu peníze na to, aby se vyrábělo zdravé, výživné jídlo, které je dobré pro lidi, pro zvířata i pro životní prostředí. Thank you so much. Děkuji. Please. Tak jsou ještě nějaké otázky, nebo už je to všechno, co vás zajímalo? V tom případě moc krát děkujeme. Thank you, Mr. Lymbery. Another one question? Please raise your hand. I don't see you. Okay. Do you eat meat? Do I eat meat? Jíte maso? Jestli maso? I don't usually get asked that question, but I do not. Tuto otázku mi lidé většinou nepokládají, ale nejím maso. Almost. Téměř, jsem téměř vegan. I'm 97%. Z 97%. Very precise. Velice přesně spočítáno.